Tak vás zdravím, přátelé, znova před kamerou, tentokrát s nejkrásnější sbírkou Miliny Vrlého, náčelníka, skauta, přírodovědce, spisovatele, znalce lidských duší a především té chlapecké, to je určitě. A znalce ptačí říše. Tam za mnou je v dálce ostrov a všude tady kolem toho rybníka je spousta vodního ptactva, je to prostě ráj. Jsme v takovém malém ráji. Jsme v chráněné krajinné oblasti Třeboňsko, která samozřejmě do nejkrásnější sbírky patří a Mila Nevrlý o ní krásně píše. Já jsem vám na úvod nabídl šplouchání vln a vod našeho největšího rybníka, Rožmberka. Pak jsem se musel přemístit, protože se tam záhy objevila velká skupina dětí a převládlo to, co převládá na konec června. Veselí, radost z prázdnin, které se blíží, a bylo po natáčení, protože v tom prostředí výskání, koupání už to nešlo. Ale vůbec nevadí, to patří k věci. Já si vám dovolím nabídnout takový zase film z nejkrásnější sbírky o Třeboňsku. Budou to záběry rybníků, pár slov k ním, záběry Třeboně, nádherného historického města, a především to berte jako pozvánku. Doporučuji samozřejmě mimo sezónu, ale to vy víte. Mimo turistickou sezónu, myslím tedy, mimo prázdniny. Stojí to za to, je to Třeboňsko je nádherný kraj v nádherných jižních Čechách. Takže zacituji vám z té knížky, abychom se trochu dostali do děje. Krásná a podivuhodná země, píše Míla Nevrlý. Tím podivuhodnější, že za svůj vznik vděčí lidem, jejich dávným myšlenkám, práci a citu pro krajinu. Chráněná krajina oblast Třeboňsko by měla mít ve svém znaku vážný, pochmurný obličej muže, který svou železnou energií a přísností před 400 lety dnešní Třeboňsko vytvořil. S armádou trhanů a rybníkářů, kteří podle jeho plánu stavěli měsíc za měsícem a rok za rokem hráze, vybudoval z močálovité blatkou a křovím porostlé třeboňské pánve, kde vládly jen komáři a malárie, kraj rybníků malých, velkých i obrovských, vladyka Jakub Krčín z Jelčan a Sedlčan. Když přišel v mládí do jižních Čech z rodného Kolínska, měl jeho rod v erbu jen zeleného papouška v modrém poli. V roce 1560, v pouhých 34 letech se stal regentem všech rožmberských panství, tedy správcem celých jižních Čech. Pustil se do práce, jeho rodovým heslem bylo latinské Deus providebit, Bůh se postará. Ale starat se musí i člověk, to pan Krčín věděl a dělal. Menší rybníky vybudovali již předchůdci regenta Krčína, ale hlavní práce čekala na něj. V roce 1585 začali stavět Rožmberk, největší rybník v našich zemích. Hned po tom vstupu uvidíte ještě jeden záběr, takový ten švenk. Rožmberka, toho rybníka, on je opravdu obrovský. Dělá to dojem, zvlášť když si uvědomíte, že my jsme v podstatě v rovinaté krajině. Je to veledílo, tady jsou stovky rybníků, tak jak jsem právě řekl. A všechny jsou staré stovky let a dodnes slouží svému účelu, tedy především jsou to chovné rybníky pro sladkovodní ryby. Jak jinak? Třeboňský kapr je světoznámý, nebo minimálně v Evropě. Téměř všechny třeboňské rybníky
plní a zároveň odvodňuje Zlatá stoka, umělý potok, který víc než půl století před panem Krčínem vymyslel a s neuvěřitelným citem pro rovinatý kraj vyměřil rožumberský porybný Josef Štěpánek z Netolic. Pan Krčín jeho plány použil a síť rybníku doplnil. A když regent Krčín umíral, měl už kromě papouška ve svém erbu i kapra a štiku, kterém mu do něj přidal za zásluhy o rybníky, Třeboňsko a ryby, císař Rudolf II. V roce 1586. Tolik tedy Míla Neverlí, tím nádherným jazykem, jak to umí jenom on. Já jsem samozřejmě z té kapitoly věnované Třeboňsku vybral jenom tu malou část. Tu knihu vám samozřejmě doporučuji, když vím, že na trhu se nedá sehnat, a jestli tak za nekřesťanské peníze. Jsme v kraji, kde je co pár kilometrů, co pár set metrů nějaký rybník. To veledílo našich předků vznikalo samozřejmě postupně, nebylo to hned, tak jak jsem teďka citoval z té knížky. Ale chtěl bych říct jednu důležitou věc. Ten největší rybník se jmenuje Ružomberk. A právem, protože celou tuto oblast vlastnili od pradávných dob Vítkovci, později módně přejmenovaní německy na Rosenberky, čili Rosenberky. A samozřejmě tady najdete v každém městě, v každém městečku, v každém městysi, to je taky zvláštnost, je tady spousta městysů v jižních Čechách a v okolí Třeboně. A stopy po těch Rosenbercích, kromě těch zámků, tak to jsou takové zajímavosti jako erby na různých místech, na různých budovách. A převažuje pětilistá růže. Ta pětilistá růže byl znak Rosenberku, ale každá ta větev v Rosenberku měla svoji jinou charakteristickou barvu. Ale to už se dočtete v odborné literatuře, vy, kteří budete chtít studovat tuto historii, je nádherná. Je jedna velká zvláštnost, že tak velký a mocný rod s tak obrovským územím, s tak obrovským bohatstvím nedal českému království krále. Ale to už jsou věci, které neovlivníme. Zvu vás na výpravu po Třeboňsku a zvu vás především, abyste ten kraj navštívili. Takže, ahoj. A zase jako tradičně dovětek. To, co vidíte, je ta hráz a rybníku Rosenberk. A na ní vede, je zpevněná vzrostlými duby. Ty byly zasazeny tehdy, když ta hráz vznikala, čili některé mají více než 400 let. Přijeďte sem, stojíte za to. Ahoj.
Přátelé, já mám obavy vůbec mluvit nahlas, protože tady je tak nádherně, tak neuvěřitelný klid. Tady se ozývají ptáci, které já vůbec neznám. Tady jsou zvuky, které si pamatuju z mých dávných putování po vlastech českých s tatínkem. Znova jsem si to připomněl. Výskoky kaprů a různé zvuky hladiny, protože nejen kapři tady jsou zřejmě, ale spousta jiného tvorstva. Nádhera. Já vám hned zprostředkuju ty záběry. A nebudu moc mluvit. Mám za sebou výpravu do Třeboně, viděli jste ty snímky. Nádherné město, nádherné, zámek, historie, Rožmberkové. V tom se můžu ponořovat, do toho se můžu ponořovat non-stop. Ale já jsem si vzpomněl při té cestě zpět, jsem už unavený, mám za sebou spoustu kilometrů také v nohách. A já jsem si vzpomněl na jedno video Mikyho z Traky, z Kiery. On, myslím, natáčel tady, na hrázi, nevím, jestli zrovna tady, ale na hrázi těchto rybníků. A já jsem tady musel prostě přijít, protože jsem to chtěl vidět na vlastní oči. Nikdo tady není, doufám, že to, že to nepřivolám. A chtěl jsem vám říct jednu podstatnou věc ještě pro mě. A protože tady ty rybníky mají neuvěřitelně krásné, malebné, poetické názvy. Jen si to vemte. Já chci, abyste se koukali na tu krásu, takže tu se záběru. Takže to, na co se díváte, je rybník naděje. Za ním, tam vzadu, za těmi stromy dál, je rybník láska. Za ním je rybník skutek. A za ním je rybník dobrá vůle. Vedle něj, vlastně za tou láskou, tam vpravo, je rybník víra. A úplně vzadu je rybník blaník. A tady vpravo, to znamená tam, já pak to zase celé švenknu, abyste měli povědomí, není to vidět. Snad tam do toho videa dám nějakou fotku. Je rybník, já to čtu z mapy, který se jmenuje Rod. Není to krása?